Jen. Je to jen krátké uzavření. Je to jen 15 dní ke zpomalení šíření. Je to jen udržování rozestupů. Jsou to jen 2 metry od sebe. Je to jen dočasný zákaz vycházení. Je to jen rouška. Je to jen ochranný respirátor. Je to jen antigenní test. Je to jen PCR test. Je to jen práce z domova. Je to jen dočasné uzavření malých obchodů. Je to jen uzavření restaurací. Je to jen výdajové okénko. Je to jen pro ochranu ostatních. Je to jen pro testování dětí. Je to jen online výuka na 1 měsíc. Je to jen online výuka na 2 měsíce. Je to jen povinné, aby se děti mohly vrátit do škol. Jsou to jen osamělé Vánoce. Jsou to jen zrušené vánoční trhy. Je to jen osamělý prarodič. Je to jen 1 milion z rozpočtu. Je to jen 1 miliarda z rozpočtu. Jsou to jen stovky miliard z rozpočtu. Je to jen 1 injekce. Je to jen pár nežádoucích účinků. Jsou to jen 2 injekce. Je to jen tečka. Je to jen posilující dávka. Je to jen 4. posilující dávka. Je to jen dokud novou variantu nedostaneme pod kontrolu. Je to jen další nouzový stav. Je to jen další lockdown. Je to jen o vyloučení těch, kteří si to nechtějí dát. Jen je úplně odstraníme ze společnosti. Jen se vzdát pár svobod. Je to jen, abychom mohli trasovat kontakty. Jen, abychom mohli sledovat váš pohyb. Jen, abyste mohli existovat. Jen, abychom se mohli vrátit do normálu. Jen, abychom se mohli vrátit do normálu. Jen, abychom se mohli vrátit do normálu. Stop! Slovo jen se stalo nejnebezpečnějším slovem v historii, protože oni jen chtějí vědět, co budete tolerovat. Ale slovo jen může tuto noční můru také ukončit, protože pokud jen otevřete oči, pokud si jen uvědomíte, kam tohle směřuje, pokud jen odmítnete uposlechnout a podrobit se, pokud se jen odmítnete podvolit, pokud se jen postavíte za svá práva, pokud se jen postavíte na odpor, pokud jen budete zastávat svobodu, pokud si jen uvědomíte svoji moc, pokud si jen uvědomíte, že máme sílu a počet, pokud si jen uvědomíte, že my jsme většina, jejich moc prostě zmizí.